A jak tady mám asi líst? Wipeout. Jo, asi to tak ne. Jo, wipeout, no. Já Na to to bych nemůžu se vylíst. podíval. Já si myslím, že kdybychom my byli v wipeoutu, že to máme úplně s přehledem. Já se můžu přesednout na řidiče. Ne, Honzik má řídit, ne? Tak ale dělá, jako za chvilku bude ode konec. mě a dej přestup, ne. Jo, aha. Jsem pod vodou. A my se chceš řídit, nebo ne? Už já letím, čum. Jo. To mě jde? Protože bych jim 10 km. 10 kiláků od nás. Co tam děláš? Nevím, hoši, vole, to je fakt jebka ta hra. Počkej, ty seš na Co jsem? Potterfieldem. Kousek od Black Marketu. A my jsme, Kuby, my jsme chtěli na bandita, vole. No, já padám, vole. Co? Právě znám, co si přeje. U někoho v bejse. Kámo, Kuba rage. Já se podívám na stream. Já to mám tu mark, mám to tu. Jsem dead.